Pater. Počkej ještě. Teď šíkej. Pastna vesničana. What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska vám ukážeme, jak udělat pastna vesničana a jak ho zabít. Tak, tak pojďte za mnou, ukážem si, jak ho zabijeme. Takže nejdřív maximálně tak 4 bloky uděláte té mříže, tak. Nebo počkat. Znovu, promiňte, trošku jsem se splet, takže prvně řekneme to, co budeme potřebovat. Prvně vejce uvnitř je vlk, kost, vejce uvnitř je vesničan a železné mříže, tak můžeme začít. Prvně 4 bloky železné mříže. Všude, 1, 2, 3, 4. Tak, uděláme 1, 2, 3, 4. Musíte mít dostatečné místo, tak maximálně, tak to dáme teď tudy, tak. Dobře, můžeme pustit se do druhého patra, teď prostě uděláte druhý patro, jenom tak nějak rychle udělejte druhý patro. 2 paterky. Dobrý, to stihneme. Tak, uděláte takhle mříž, sakra, jde to, už to jde. Uděláte mříže, já se nebudu zdržovat, jenom to tu takhle udělám nějak rychle, blablabla. A pak tam dáte vesničana, vlka, chočíte si o kostí a... Počkejte! A kliknete na vesničana a ten pes ho zabije. Bouchnete vesničana a ten pes ho zabije. Takže můžeme začít. Sem dáme ochočenýho vlka. Musíme ho ochočit. A teď, počkat, bouchneme vesničana. Pejsku na vesničana. Tak, teď ho začne kousat. Zabije ho. Konec. Konec. Uvádí Krištof Krčmárik, natáčí Veronika Krčmáriková. Ne, pardon, on se spletl. Penny. Konec.